V minulém díle jsme se zaměřili na návnady a nástrahy pro podzimní rybaření. A dnes se dozvíme něco o způsobu rybaření právě na podzimních vodách. A pro aktivnější rybáře tady máme způsob lovu takzvané... Na vláčku. Ano, na vláčku. A Jarda Kučera nám řekne něco blíže. Tak dravce můžete chytat jak na mrtvou, na živou rybičku. Je to od 16. června do konce roku. A nebo pokud zvolíte vláčku, buď na gumy nebo na woblery, tak je to takový aktivnější rybolov. Kuba si zvolil ten aktivnější, protože je mladý, rád se projde kolem vody a jsou plovoucí a jsou potápiví. Jo? Ty potápiví jsou pak ještě do různých hloubek. Jo? Takže my jsme sem vzali na ukázku pár woblerů. Tady třeba Savage Gear udělal kachničku, která se používá na štiky. To je netopír? To je plovoucí. Tady to je netopír, ten se dělá dokonce, ta kachnička, hele, ve dvou, ve třech. Dokonce, barevným provedení, jasně. Ve třech verzích, jo. Ty netopíři jsou v tmavej a ve světlej barvě. A máme myšky ještě. A tady máme myšky. Tmavou a světlou. Jasně. S vyměnitelným ocáskem, protože dost často se veme, když ten dravec na to zaútočí, jak vám ten ocásek utrhne, takže tam máte ještě jednu náhradní, kterou tam našroubujete. To byly plovoucí. Tady ano. Ty, jo? A tady ty máme pod vodou, předpokládám, podle hloubky. Že jo? Tady, ty jsou... Rozdíl mezi tady tím a tady tím je třeba v hloubce, že jo? Ty jsou do různých hloubek, je to tam uvedený, je to ve velikosti. Protože ne všude jsou velké ryby, ne všude jsou malé ryby, takže je to třeba taky vyzkoušet. No? Dobře. A nehledě na to, že Savage Gear dělá jednu dobrou záležitost, ano. A to tu, že samozřejmě jsou tam na tom kotvičky, ale šetrnější k rybám vždycky je jednoháček a můžete ty kotvičky vyměnit za jednoháčky. Myslím si, že to nijak neovlivní počet záběrů a ryb, které vám na tom uvíznou, a je to šetrnější k té rybě, když se jí to vyndává z té tlamky. Takže asi lepší vyměnit trojháček a dát tam teda jednoháček. Ty jsou přímo v tom, udělané. No? Jsou tu různé velikosti, jak jsme říkali, různé hloubky. Kuba tady má nějakých 8 druhů, si vzal na vyzkoušení. No? Myslím si, že to nemá chybu. Právě tu máme Kubu, aby nám ukázal, jak se jednoduše wobler navazuje. Kuba používá prut na to, je to 2,40. Používá tam pletenku, navijáček a pro tady ten rybolov na této vodě se rozhodl, že tam použije, protože jsou tu velký štiky, takže tam použije lanko. Lanko musí být slabý, aby na to ryby zabrali, aby se nebáli, protože voda je celkem čistá. Jo? Tak nám to, Kubo, ukáž, jak to navazuješ. Tak, protáhne z karabinku. Pletenku. Tak, jednoduchý uzlík, protáhne zpátky, zatáhne, stáhne to až v obratlíku, ustřihne si ten koneček, dá si tam woblera, tak a prut je připravený k rybolovu. Proč právě chytání na přívlač? Stačí si zajít do obchodu Chyť a pust, koupit si prut, wobler, jste mobilní, můžete vzít sebou k vodě i svoji přítelkyni,
a schutí na věc.